mocný přijím, já budeme přát hodně zdaru. Ale mezi tím nám přijela 47. Jsou tady Petr Pralejka, Aleš Zimolka. Tady opět toho rodinného dublu. A já ještě prozradím takové malé překvapení. Petr Pralejka je přihlášen i na padoumku, tak říkám, potřebujeme hodně zdaru. A když už Karel mluvil o tom...
byli Petr Pelech a Aleš Zimolka a jejich Honda Civic Type R. No a my už si můžeme zvykat na to, že když slyšíme jméno Pelech a je úplně jedno, jestli Petr nebo Pavel, tak je to vždycky umístění na bedně, anebo ještě lépe, je to vždycky vítězství. Tak je tomu i tentokrát. Že poslední, prozatím poslední sprint Rally Vysočinu je Petr Pelech, Aleš Zimolka, vítězové třídy N3 do 2 litrů.